Takže týmy jsou Dridi, Gorny, Morchev, Freeze, Danek proti Herdinovi, Idiomovi, Snapemu, Patrikovi, Kamilisovi. Hlavně, že se řekne 19.00, já musím přerušit Minecraft speedrun, samozřejmě jsem se nechal zabít, aby to vypadalo, chápeš, víš co, abych to neprolo, že jsem až tak velký good guy, protože mám image špatného guye, tak prostě nemůžu být good guy. Tak jsem se nechal zabít lávou 2 minuty předtím, než bylo 19.00, abych byl včas na to hrát 5v5 showmatch a klasicky se čeká na Herdina na Snapio. Velcí streameři si myslí, že můžou chodit pozdě. Choru jedny. Hraješ proti Patrikovi, Jíru a Kamilovi, ty vole, proč musím hrát proti LEC AD Carry, na to nemám, jsem starý. A já to nechci tryhardit, teďka chci aspoň mít toho zábavu. Kde mám ten ručník, abych se nepotil. A zdravím, zdravím, oni jsou všichni mutlí, to jsou kundy. Aleši, co, jak ti jde to, jak ti jde Minecraft? Pohodička, ty vole, jsem nejlepší speedrunner v České republice v Minecraftu. A i na slovenské. Dobrý den. Zdarek, kostomka spadla, ne? Tam už byl takovej přebytek skillu, že to raději vyplo. Explodovalo to normálně. Jako zakázali. To, a čistá náhodička, to je mi náhodička, že to explodovalo zrovna po tom, co jsem joinul tu lobby, co, hoši? Ne? Tolko ty jamáš, to byl opačný. Tolko ty jamáš, jedna v lobby nemůže být, tak Paťo, kdy tě koupí ty fanaty? Kdy to bude to podepsaný už? Já na to čekám furt. Za chvíli. Za chvíli. Já jsem mrknul, jak hraju tuhle hru. To jsou takový tryouty, víš. Fanatik scouti, vole. Hele, já jsem viděl, že jsme měli nějaký jako storíčka, že tady bude velká show a kdo s kým hraje, a teď jsem pochopil, že z té jsme zase měnili line-upy. No, jsme taky stolen. No, já hraju Lušina na midu, snapy. Nezapomeň, že vím, kde bydlíš. A minimálně 4 hodiny denně musíš spát. Jo. Ale AP Twitch. No, brate. Jestli nebudeš mít impact, tak už s tebou nehraju. A dvojitý Včko první level? Abych na ně hnedka hodil poison? Ne, ty vole, hraš s Včkem. Ečko, a dojdeš třeba na mid a prostě na tom midu hnedka naatakuješ, že ho nemáš nějak vidět. Ale to je hrozně obvěz, to je obvěz. Běž level 1, tak běž na top, no. A kurva. Vole, spocený Kamil, vole, kokotko. Klasický invade. Píčený Kamil má, vole, klimu na 14, 2 ručníčky, vole. Já jdu na mid, level 1. To nebude čekat k snapy. Počkej, přestírej. Jo, nedošel, ano. Ale tohle pohodě, ten to, že z toho chunkli, že jo, teďka máš free linku. On má ignite. Hele, tam půjdeš jednou, Danny, jak jsi na tom? No, on úplně jako hodnou. Já jsem to pošel trošku quick, ale možná to půjde. Paťa už je tady! Že on může naflashovat s tím spíčeným. Jdem na něj, na barda. Jo, koule, ale tady. To flash. Co je, vole? Tohle party, jdeme haramovat? Tak jdem, no. Musíme jít na Tomáše, jestli chceš jít. Maj. Který z nich je Tomáš? No tam catch, ne? Tom catch. Ok, tady. Kadera. Jdeme, já jdu na něj. Okay. To je kurva. Nemá flash. Jo, díky. Si já zvyklu samozřejmě. Jsi švejný, vole. Rychlejší push, znáš to. Kyoshi, top se pushuje ke mně. No já mám. Po! Už ho nějak portím, by the way. Portím. To je kokot. Prese má flash. No, mohl se to nechat být. Jaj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 
mi novinka, ty vole. Nadává na všechny. Na všechny. Danny, vydrž chvilku. Ale běží Brand. Zase, dělám špatný, jo. Pozor na to TP od Shena, jo. Brand je tady. Oj, je tam Nunač. Tam tady taky. To se trošičku minusku. A co je? To je tamto TP, já pušuju to, utíkaj. To je tak čau. A byl tady dřív. To bylo neboj. Krása. To mě, já jsem umřel a vůbec to nevadí, protože jsem support, actually. Five head.
Renu tam, to je co je, ale... Mamučka. Nemá flash, šup šup. Jdeme vyjebat. Letím, letím, letím. Tak to je free. OK. Nice. Všet máš šestku, jsem zapomněl říct. Nevadí. Poison dodělá. No way. Jo. Ty vole. Ježíš, to bych byl. To, ten je na rozdíl. Co se musel? Má ples. Pojď Denin, pušem. Já ti utíkám pryč. Potřebuji to pušnout. Nechce se pokecat. Jsi takový kokot, vole. Já nemám žádný minivry kvůli tobě, já mám jenom kili. Ale asi mě uvidí. Jdu na branda. Jdu. Okay. Jsem mrtvej. Dostali mě. To nebejti. Dostali mě. Asi tuším. Brand je tady. Ne, fakt? Jako, ale všechno je to, ale má tam turbovegu, já mám ty píšček. Okay, můžete, okay. Můžete. Tak já jsem strong, co? Respektujou, debilci. Oh shit, cut the loss. Porti za nás, ale to můžeme fightit tady. Poma. Jo, můžem. 120 TP. Kdy TP? Ok, potíše. Můžeme si nic dělat. Mám potíše, ok, ne. Já se můžu potit. A mám ready. Ještě můžeme fightit? Ještě to dělaj, ne? Za pět můžu potit rozhodnout. Já mám jump za 6. Já se nemám jak, nebo... Jestli se vytáhnou, tak tam naportím. Podáš, podáš. Možná podvětím map. Ránou do botu zas, ránou do botu. Žeme je vyjebat, jestli se vytáhnou. O, tam, co dělá? Jdem. Je tam, mám hrdy. Mám teda TP ještě. Ale kam, akli je first? To 3v2, nebo 4v2. Běžím. Let's go. Poison? Já ne, já Poison Goblin. Tak půjdem Jonáša. Jo. Ten je mrtvej. Dva, ten je rychlej. Pojď, Ire. Já nemám jak, už. Tady je Nunáš. RP up jinak. Mělo by použij to, když tak. Já asi proto půjdu. Já se asi zdibnu plate. Klasický top lane 1v1, never move. To známe. Okay, tak to zabijem ho. To tu strong. On bude podběžel, normálně skoč na něj. Go. Ale můžeš to akali na sidelinku. Ty vole. Jak raz valem vyndal. Tam ho jedna ve jedna. A jeda, to je všem. A mě nic nedovede. Nedám. Neboj. Ať skončí bez kule, jo. To je cíl. Ale možná bych ho dal jedna ve jedna, honestly. Jeda, tím. Běžím. Já jsem tě nechal tím solo highlight. Já běžím. Ten tam ultím. A ty toho Brenda možná. A tak ne. OK. Treharder, no, prostě. Já zabil mě Brent, tyhle. Já jsem ho zabil, pojď. A ty kokot. A i popovač se dotknul ty vlny. Ježišmarja. Hele, nechám ti kanon, to je stejný, to je 100 goldů. AD je broke, teda k hovnu. Správnej Ezreal, Ale já se moc nechci joinovat, mám se joinovat. Běžím. No jeda. To je taká tím. To oni mě chcou. Tady. Počkej, umřu? Chtípneš? Heal! Dobrý. Tam ten, to máš. Ne! Ale blok! Pojďme, svět tě sleduje. Nech toho naportit, ne? Já tam budu za 10. Od plánku, to je free. Dáš mi vardu možná? Já nemám co dělat. Tady máš jednu vardu, ale... Go. Divujem. Jo? Jo, to... Jsi kokot, vole. Tady
kdyby něco udělal. Help! Dobrý, dobrý. Jsem se díval do chatu, sakra. Sleduj, sleduj, sleduj. A nebo ne? Aha, jsem dohrál. On tu přišel a spapal. Ojojoj. Máš ještě jednu. No, jsem dead, no. Ty vole. Měš mi říct 100, vole. Já dávám nějak moc velký damage. Okej. Okay. Kurva, jsem ho nestih. Nice kluci, ale řekli jsme, že ten konečně nesouhla, takže to neendujte, prosím. Ten konečně nedruje Eldr, teď se. Tower, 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 jsem mrkvej se. Ty vole, já náš. Ha? To je dobrý kam. A nic, no vole, ta hra jenom bala. Já jsem mrknul a umřel jsem. Komu ty, ale je tam ten ne, takže to se bojím, okej, okay, okej. Okay. Co dělali ten damage? Ty jsou dead, ne? Alex má giga, giga na safety. Ale já nedal Ečko, nebo dal, ale nedal to damage. Já dávám Ipečka, tady Ipečka. Help! Já nemůžu nic, nejde. Snažím se tě zachránit, ale dobrý. Počkej, on půjde po tebe. Ale běž do něj! Blokuju! Blokuj! Good! Čau! Okej, okay, jdu tam, ale on ví. Tam nechci. Hele, já nemá flash, on nemá flash. Ale já jsem za 10 up, stolujte to. Jojo, bylo na mě koulí, koulí už. Nice, nice. Jo, jdu. Jo ne, almost dead, já tam portu za dvě tam portu. Jsem dead. Portím. Ale to je on. Ty vole, tak 1v9. Kálo, top player, to je teda jungler, že jsem balanced. Jsi se lekl, že to plyn. Tak je to vybalancovaný konečně. No, takže Aleši. Tak jo, jedem. Jo, je se dostat do enemy báze a položit vardu po... Roger that, sir. Roger that. Jedeš? Jedu. Stihneš to tam dojít? Roger that, sir. To je stěna, to stěna. Roger. Kurva, je tu pinka! Běž! To nevadí. Běžím! Typujte! Typujte! Je to v piči! Čup, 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 čup! Oni věděli. Poletím jinak. Oni věděli, kurvy. No jo, máme ho. Můžem end potom? Zabijte ho pomalu. Pomalu ztratí. Nech ho uhnit. Ne. Já jsem se ani nevzal se... Uhnit. Hele, fajtíme tady, fajtíme tady. Já tam běžím slowly. Okay. Tady je Jonáš, tady je Jonáš. OK. Já tam budu za chvíli. Mám ho, toho mám, toho, ten je mrtvý na poison. Co je to ale? Co se tam děje s Jonášem, ty vole? Ten mid, by the way. Kurva pinka. Ale si co tam děláš? A, nemaj flash. Proč tam ta barna byla? Proč tam vůbec seš ty jungly furt? Pš, pš, pš. Pš, aby nebyli na midlane, ne? Kámo, WTF. Midiv, hoši, midiv. Kasebek. Pičko, vypadí. What the fuck, co to bylo za damage? Máš magic resist? Ne, nemáš. Ještě než jsem dal Ečko, tak se to odrazilo. Ty vole, tak to bylo sick. No Patrik je god. Je to los. No příští hru s respektem Jona. Ale kde je magic resist? Počkej, Zak je taky ty vole docela nesmrtelný. Okay, možná já zkusit team fightal, oni to finishnou dřív než to, než tam. Žijeme to nesinu. Teď to zachránit, čum. Nebo oni to fakt jako endo, jo. Tak. Kundy! Tvár. Spocené kundy!
ten rozdíl. Vole, ty jsi dal víc damage než já, Fleši. Já jsem dal víc damage než ty? A co se děje na Branda? 65 000! Brand, vole.